Ahoj všichni, vítejte na kanálu, kde si popovídáme o tom, co se kde šustlo u našich celebrit. Ivana, Charlotte a Nelly se už definitivně rozloučili s vilou Bertramkou. Vilu Bertramku koupil Karel Gott v roce 1974 a příští rok se můžeme těšit na muzeum, které v něm bude. A kde budou holky teď bydlet? Ivanka koupila krásnou novostavbu vilu za 68 milionů na pražské Císařce. Dům má krásných 305 metrů užitné plochy se zahradou o rozloze 1000 metrů čtverečních. V pátek 20.12. tragicky zemřela Helenka Zeťová ve věku 44 let. Známe ji především jako zpěvačku z dívčí skupiny Black Milk, ale v roce 2011 naspívala i postavu v prvním českém 3D. Helenka žila doposud v rodinném domě v prostřední Bečvě se svým pejskem, kterého často vozila v kočárku po vesnici. Říkala mu jeho excelence Coton de Toulon a Chon, zvaný mu Lisák. Helenku bohužel našel její tatínek po pádu z okna v prvním patře. I když byla přivolaná sanitka, už nešlo Helence bohužel pomoct. A teď se pojďme podívat za manželi Babišovými. Zatím jsou stále manželé, i když žijí v odloučení, po 30 letech společného soužití. Ale nemyslete si, tak dlouho manželé nebyli. Andrej Babiš si svou manželku vzal před nějakými 7 lety. Dlouhou dobu se spekulovalo, jak moc Andrej Babiš díky rozvodu schudne. Přece jen jeho majetek čítá něco okolo 82 milionů korun a když by se vším musel dělit, probíral by to soud a všichni jsme tak nějak na to čekali, co unikne. Manželé se ale částečně bohužel pro nás domluvili jen na odloučení. Na Vánoce se ale sešli i se svými dětmi v luxusním italském lyžařském středisku. Sugar Danny po dlouhé době oslavila Vánoce konečně se svou láskou Janusem. Zamilované pohledy jsme mohli sledovat posledních pár měsíců mezi ním a Danny. A byla to velmi příjemná změna oproti předchozím, velmi nepříjemně a negativně laděným videím, které Danny natáčela s Tadeášem. Doufáme, hlavně já doufám, že to takhle zůstane i pro příští rok a budeme vídat zamilovanou Danny. Naproti tomu Kuběnka, kterého jsme tak často mohli vídat ve videích v předchozím roce, u Danny oznámil svůj konec zhruba před měsícem. Dlouho se spekulovalo, že je to zase jen způsob, jak na sebe Kuběnka může upozornit. Tak, aby byl zase propíraný v médii, ideálně u Danny samozřejmě, aby měl zhlédnutí. Nicméně teď od posledního videa, které vydala zhruba před měsícem, nic dalšího jsme na Hero ani YouTube kanále neviděli. Tadeáš Kuběnka se rozhodl udělat si kurz na tetování a věnovat se tomu i profesně. Selena Gomez se zasnoubila. Zpěvačka, herečka a podnikatelka Selena Gomez, aktuálně má 32 let, oznámila zásnuby se svým přítelem, se kterým jsou zhruba rok, Bennym Blencem. Benny má aktuálně 36 let a se Selenou chodili zhruba rok. Poslední rok v médiích byl velmi krásný sledovat náš pár Selenu a Bennyho. Benny dost často mluvil o Seleně velmi hezky a hlavně o tom, jak spolu tráví pár čas. Selena prý Bennyho pozvala nejednoukrát i na rande. Jednou pronajela Selena celou botanickou zahradu, jen proto, aby tam s Bennym mohla strávit den. I když Selena před nějakou dobou oznámila, že nemůže mít vlastní děti z důvodu různých nemocí, které má, děti by ráda do budoucna měla přes náhradní matku. Se svým úsudem, jak uvedla, je smířená. Bohužel, kromě hezkých a příjemných zpráv, které jsme se dozvěděli, prolétla médii i zpráva o švýcarské nadějné snowboardistce Sofie Hediger, která den před Štědrým dnem zemřela pod lavinou v pouhých 24 letech. I když její doprovod i hned zalarmoval záchranné služby, snowboardistku už se nepodařilo zachránit. Vrátíme se k těm hezkým zprávám. YouTuber tady září štěstím. Na Štědrý den se pochlubil radostnou novinkou. S manželkou Stáňou očekávají narození druhého potomka. Tohle je jedna z těch zpráv, o kterých rádi čteme a posloucháme. Přeci jen o Tarim jsme za poslední dobu neslyšeli toho moc hezkého.
Nejen kvůli jeho kontroverzi, ale i kvůli děvčatům, které se okolo něj v poslední době motala. Diddyho pastor promluvil o démonických bytostech v Diddyho domě. Kauzu Diddy sledujeme už nějakou dobu a neustále vyplouvá na povrch další a další skutečnosti. Diddy, kterému je nyní 55 let, čelí více než 100 obvinění, mezi nimiž je obvinění ze napadení, s obchodováním s lidmi za účelem seksu, nucení k prostituci a účasti na zločineckém spiknutí. Zatím jediným podezřelým v případu vraždy šéfa americké zdravotní pojišťovny United Healthcare Briana Thompsona je 26letý absolvent prestižní univerzity Luigi Mangione. Zatčení Luigiho vyvolalo velmi bouřlivé reakce na sociálních sítích, kde je Luigi mnohým prezentován jako bojovník proti nespravedlivému zdravotnickému systému. V Zambii zadrželi 2 muže, kteří prý chtěli uhranout prezidenta země. Oba byli obviněni na základě zákona o čarodějnictví a mnozí volají po jejich přísném potrestání. Zambijská společnost je v mnoha ohledech stále ještě poměrně tradiční a dost konzervativní. Nás středoevropany dost často nepříjemně překvapí, zejména nedochvilnost, nedodržování termínů a slibů a obecně obtížné jednání s úřady. Dále je v Zambii velmi rozšířený problém s korupcí, přesto muže chtějí potrestat exemplárně. Američanka žaluje nejen školu, ale i svou učitelku. Dnes 19letá Američanka žaluje nejen svou učitelku, ale i školu právě z toho, že minulý rok, když se dostala k maturitě, byla údajně téměř negramotná. Američanka se přestěhovala s rodinou z Portorika. Její rodiče pro ní chtěli zajistit školu, kde se bude s postiženými dětmi pracovat lépe, než jak tomu bylo právě v Portoriku, kde dívence diagnostikovali hyperaktivitu, poruchu soustředění a takzvanou poruchu opozičního vzdoru. Porucha opozičního vzdoru je vzorec naštvaného, vznětlivého chování nebo pomstychtivosti trvající nejméně 6 měsíců. Škola odůvodňuje touto poruchou i fakt, že opakovaně dívenčné stížnosti zamítala a smetla ze stolu.